Báro, ty jsi strašně opálená. Ano. Řekni mi, jako, jak ty jsi slavila ty padesátiny? Ty jsi se jenom válela na sluníčku? Ano, já jsem je slavila opalováním právě. Vzala jsem svoje dcery a jeli jsme na Maledivy a to jsem si vlastně, jako tuhle cestu jsem si moc a moc přála. Dala jsem si ji vlastně k těm narozeninám, protože já jsem to nechtěla nějak slavit. Chtěla jsem si prostě s holkama užít soukromí, a takže jsme si užili fakt naprosto příjemnou, intimní, soukromou, takovou komorní, klidnou dovolenou. Každá jsme si přivezli několik knih, ty jsme tam přečetli, válili jsme se, opalovali, koupali, spali, naprosto báječný. A pak jsem jela ještě na týden s Teodorem do Egypta, abych mu to taky vynahradila, protože taky se chtěl koupat v moři a tak. Takže jsem prostě se nedávno vrátila plná energie, odpočatá. Je to fajn, když člověk může takhle vyjet za sluncem a trošku se nabít, protože ta zima je tady dlouhá. Takže vypadá, že se cítíš skvěle, tak plná energie, takže do čeho budeš teďka tu energii vkládat? Vkládám ji do dokončovacích prací mého alba, které už finišujem, protože vlastně 12 let jsem nevydala solovou desku. Takže letos k tomu dojde, vyjde 1. září u Suprafonu a teď jsme v dokončovací fázi, takže to je asi to nejdůležitější, čím teďka žiju. Jak vnímáš tu padesátku? Je to prostě jako takový to, když se z toho cet stane psát, tak přece jenom to je pro ženskou takový fakt jako docela důležitý podle mě? Je fakt, že když se to blížilo, tak jsem si říkala, to je fakt hrozný. To je fakt hrozný, to je strašný číslo a jako já jsem to tak cítila, že když jsem říkala, je mi 48 nebo 49, že to je takový ještě jako pěkný, ale 50, vlastně už starý člověk. A ten den toho 17. února, když jsem se ráno vzbudila na těch Maledivách, tak jsem si říkala, a tak je to tady. Je to tady, holky, máte prostě starou matku. A mami, prosím tě, co vodneš. Ale teď už si to nějak jako prostě nepřipouštím. Důležité je to, co budu dělat, jak budu vypadat, jak budu žít. A ten věk s tím prostě jako vlastně nesouvisí.